Lucie, já jsem viděla, že jste vybrala už nějaký obraz tady na výstavě. Podle čeho vás zaujal? Co se vám na tom líbilo? Zaujal mě tak, že je krásně laděn do zlata a do béžová a vlastně na první pohled mě padnul do oka. Takže k tomu asi více není co dodávat. A vy asi máte také výtvarného ducha určitého. Viděla jsem, jak to tady procházíte velmi bedlivě a pečlivě. Mě baví výtvarničit, ale opravdu velmi amatérsky, takže bych se asi nepřirovnávala k malířům, ale baví mě to a je mi to blízký. A neměla jste nikdy ambice kreslit nebo malovat? To jo, já mám několik obrazů doma, ale hodně takových naivních. Já maluju ráda chaloupky, andělíčky, kytičky hrozně ráda maluju, takže tak jako je to opravdu takový styl spíš jako říkám naivní, než takhle umělecky abstraktní. A kam ten obraz umístíte? Půjde do Jizerských hor anebo k vám do baráčku? Ještě nevím, možná půjde spíš do baráčku do Prahy, ale uvidíme, protože když tak koukám jako na té staré stěně, tak taky by se hodil do starého interiéru. Takže ještě to nechám otevřený. Budu zkoušet. V jakém stádiu teďka pokračuje ta vaše rekonstrukce nebo stavba možná v těch Jizerských horách? Stavba teďka se staví stěny, takže je ještě čas. Jdeme jako do vejšky, teď se zvedáme ze základové desky a je to docela adrenalin, ale mě to baví, takže to není pro mě za trest, ale je to takový budování z radosti. Jako koníčka to mám, tak. Já jsem viděla s příchodem zimy už možná i děláte dřevo a děláte jako různé věci, které souvisí se zazimováním obou domů. To jsme dělali se synem hlavně, protože syn potřebuje taky dřevo. Jak se teďka zdražila elektřina, plyn, tak jsme se rozhodli, že zkusíme všichni přitápět si nebo na půl pojedeme na dřevo. Takže jezdíme pro zdroj do Jizerských hor našemu kamarádovi Kubovi a tam nabíráme prostě ve velkým do dodávky vždycky dřevo. A teďka nejhorší je to pak posekat a připravit. Jo? To je takový jako docela, kdo to zná, tak nejstěžejnější. Jako to nařezat a dát to někam, schovat to. No a už máte vymyšleno, jak bude vlastně ta chaloupka v těch Jizerských horách udělaná zevnitř z interiéru? Přemýšlela jste nad tím? No, tak to víte, že jo, to já už mám celý v hlavě, takže to už se tak těším, až mě tam někdo pustí k tomu, že budu moc už zařizovat vnitřky, to už je taková třešínka na dortu, takže teďka jsou ty nejtěžší věci, ale pak si myslím, že příští léto už vlastně za necelý rok už tam vlítnu já, už to budu mít ve svých rukou, to už, když se dělají podlahy, když už se dělají takový ty věci koupelny a kuchyň, tak to už přesně vím, tak jako. Já právě vím, že váš dům je zařízený v Provence stylu, tuším. Dá se tak říct, já bych řekla, jako spíš bych řekla venkov, než úplně Provence, takový hodně odborný výraz. Řekla bych takovej venkovsko, takovej jednodušší styl ve světlých barvách, no. No a tak ty Jizerské hory budou v jakém stylu? Ty budou opravdu jako roubenka, takže bude tam hodně kamenné, bude tam hodně starého dřeva, který teďka scháním, budou tam cihlový starý podlahy a bude to právě to, co se hodí do Jizerských hor, tam by mělo být. A vy jste někde tuším psala i, že to budete možná pronajímat, je to tak? To zatím nepřemýšlíme, ne. To tak uvidíme, zatím to děláme jako pro rodinu, uvidí se, jak pak bude práce nebo nebude práce, cokoliv se dá později, ale teďka to děláme pro sebe, aby jsme se tam mohli scházet, protože přece jenom se nevejdeme, než se sejde celá rodina a myslím si, že tohle bude dostačující, že bychom mohli jako Vánoce a léto trávit tam všichni pohromadě. No, vám se rodina rozrostla nedávno, stala se babičkou, tak jak si to užíváte, být babičkou takhle mladá? No, užívám, akorát nejsem ještě taková ta babička v situaci, že by měla být volna, tak je to takový, že jsem aktivní babička, ale o to je to zase takový pestřejší, že si myslím, že s náma zase uvidí jako s prarodičema víc věcí, než kdyby jsme byli už takový starší prarodiče, ale co se týká té rodiny, jak se říká, se rozrůstá, tak právě i kvůli tomu jeden z důvodů, proč se staví větší chalupa, protože doufám, že se budeme jenom rozrůstat, takže nás čeká přece, a když se všichni sejdeme, tak už nás bude jako víc a víc, takže proto z tohohle důvodu i kvůli malý vnučce, aby měla kam jezdit. No a mluvíte třeba dceři do právě výchovy, to je ještě možná teďka jako těžko říct, jako výchova, ale budete jí do toho třeba mluvit, dávat jí rady? Určitě ne, to nejde, protože si myslím, že to úplně se nesetkává jako s nějakým zájmem, kdyby starší radili mladým, ale rady, co se týká technických věcí, jako že jak se dělá teďka, protože jsme začali přikrmovat, tak to ano, ale jinak si myslím, že každá maminka dobře ví, jak to má dělat a každá má svůj režim, svůj řád a pokud jedno dítě chodí v 7 spát a jedno chodí v 11 večer, tak je to v pořádku, pokud ona si to takhle ví, že se zatím stojí, že to je tak, jak to má být. Takže tyhle věci neřeším, ale takový to, když si řekne o radu, vyžádaná rada je fajn, protože přece jenom ty děti u nás byly 4, tak už malinko člověk ví, ale každý mateřství je jiný, zase musím říct, takže hlavně je to na Sáře.
A váš pan manžel se s dědečkovstvím popasoval jak? Neranilo to trošičku jeho ego, nebo jak to říct, mužské? Ne, naopak, tak Tomáš je hrozně rád, jako když jsou děti v domě, on to má hrozně rád. Má rád hodně dětí, naopak se hrozně těší, teď jenom samozřejmě pro ty chlapy, ty malý miminka, který leží, není úplně ono, nemá s ním co dělat, ale myslím si, že jak začne běhat, že tam určitě budou taky spolu řádit, takže tam on se velmi těší, on to prožívá a chtěl by u dalších jako dětí, aby měli taky děti, takže to on jako v tomhle tom není problém. Ještě mi napadá, váš syn měl narozeniny nedávno, je to tak? Jak se to oslavili? Štěpán, 17-letý. Pěkně, zase jsme se sešli, jako každý rok celá rodina, a tak jako oslavili jsme to. On si přál tetování, tak mu ho zaplatila babička naše, moje maminka, takže už má velkýho pavouka na břiše a je nadšený. No. No a vy jste nadšená taky? My tohle neřešíme zase, to je ono, že stejně on by si ho nechal udělat, a jako abych zakazovala pavouka na břicho. Takže tak jako, když se mu to líbí, a on je hezký ten pavouk. Já bych teda pavouka mít nechtěla na břiše, ale když se mu to líbí Štěpánovi, tak babička mu udělala radost.